Good morning, everyone. Krásné ráno vám všem. I'm happy to be here with you again. Mám radost, že opět můžeme být spolu. And we want to study further the Bible. Chceme pokračovat v dalším studiu Božího slova. But before that, let's start with a word of prayer. A předtím začneme modlitbu. Heavenly Father. Nebeský Otče. We want to thank you again for this new wonderful day. Chceme ti opět poděkovat za tento nový úžasný den. Thank you for your son. Děkujeme ti za tvého syna. Thank you for the sun outside. Děkujeme ti za krásnou přírodu a svítící sluníčko. And we thank you because we have this opportunity to study your word. A děkujeme ti, že máme tuto krásnou příležitost studovat tvé slovo. Please be with us. Prosíme, zůstávej s námi. Open our mind and hearts. Otevírej naše srdce, naše mysli. And change us. A proměň nás. According to your glory in the name of Jesus. Podle tvé slávy ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. So today we have a special theme. Dnes máme zvláštní téma. It's one of my favorite theme. Je to jedno z mých nejoblíbenějších. And it is a very practical thing. A je to velice praktické téma. It is called Into the Wilderness. Jmenuje se Do pouště. What are you thinking about when you hear these words, into the wilderness? Co vám přijde na mysl, když slyšíte tato slova, do pouště? You think in the wilderness. In this case, for the Israelites. V tomto případě, hovoříme-li o izraelském národě, was just desert. To byla opravdu suchá poušť. Like nothing. Nic. Nic. So basically, why God would choose a place like the wilderness for the people of Israel? Proč Pán Bůh zvolil právě takové pusté místo pro izraelský národ? What was his purpose? Jaký byl jeho záměr? So we are going to see that the purpose of this was education. A my uvidíme, že tím záměrem bylo jejich výchova. So we're going to see that there is a certain reason why God wanted that the people should go through the wilderness. Tak uvidíme, že byl určitý důvod, proč Pán Bůh chtěl na poušti vychovávat. And in our life there is also a wilderness sometimes. Někdy také i my prožíváme takovou zkušenost pouště v našich životech. So, let's read Exodus chapter 15. Otevřeme si spolu druhou knihu Mojžíšovu a tam 15. kapitolu. From the verse 1 to verse 5. Od 1. do 5. verše. Tehdy zpíval Mojžíš a synové Izraela Hospodinu tuto píseň. Vyznávali: Hospodinu chci zpívat, neboť se slavně vyvýšil. Smetl do moře koně i s jezdcem. Hospodin je má záštita a píseň. Stal se mou spásou. On je můj Bůh, já ho velebím. Bůh mého srdce, já ho vyvyšuji. Hospodin je bojovný rek. Hospodin je jeho jméno. Vozy faraonovi i jeho vojsko svrhl v moře. V moři rákosovém utonul výkvět jeho vozatajstva. Tůně propastné je zavalili, klesli do hlubin jako kámen. So we see after every victory, after every success. A my vidíme, že po každém takovém vítězství a úspěchu. We rejoice in the Lord. My se radujeme v Pánu. And this is great. A to je úžasné. Because God gives us victory. Protože Bůh nám dává vítězství. But we are going to see what happened in the same chapter. Ale uvidíme v té stejné kapitole, co se dělo dál. So let's read from chapter, the same chapter, from verse 20 to 27. A budeme číst od 20. do 27. verše, v 15. kapitole. Tu vzala prorokyně Miriam, sestra Aaronova, do ruky bubínek a všechny ženy vyšly s ní z bubínky v tanečním ryji. A Miriam střídavě s muži prospěvovala. Zpívejte Hospodinu, neboť se slavně vyvýšil. Smetl do moře koně i s jezdcem.
Mojžíš vedl Izraele od Rákosového moře dál. Vyšli na poušť Šur a táhli pouští po 3 dny, aniž narazili na vodu. Došli až do Mary, ale nemohli vodu z Mary pít, protože byla hořká. Pojmenovali ji proto Mara, to je hořká. Tu lid proti Mojžíšovi reptal, co budeme pít? Mojžíš upěl k Hospodinu a Hospodin mu ukázal dřevo. Když je hodil do vody, voda zeslávla. Tam dal Hospodin lidu nařízení a právní ustanovení a podrobil jej tam zkoušce. Řekl, jestliže opravdu budeš poslouchat Hospodina svého Boha, dělat, co je v jeho očích správné, naslouchat jeho přikázáním a dbát na všechna jeho nařízení, nepostihnu tě žádnou nemocí, kterou jsem pustil Egypt. Neboť já jsem Hospodin, já tě uzdravuji. So we see after a victory, after rejoice, it came murmuring. Tak vidíme, že po takovém úžasném velkolepém vítězství najednou lid Boží si stěžuje. And the question is why? A otázkou je proč? Because this is the human heart. Protože takové je lidské srdce. And the reason, because this is the human heart, and after rejoicing, then come murmuring. A někdy to tak je, že máme ty up and downs, prostě chvilku se radujeme, chvilku si stěžujeme. So this was one of the first trial. A tak to byl jedna z těch prvních zkoušek. You know, God brought them out from the Egypt. Bůh je vyvádí z Egypta. You know what was the purpose of God now? Víte, jaký byl v tom Boží záměr? It was to take the Egypt out from their heart. To bylo z jejich srdcí odstranit ten pohanský Egypt. So one of the greatest miracles that God tried to do in the wilderness. A tak jeden z těch největších zázraků, které se Pán Bůh snažil v poušti dosáhnout, is to change their heart. Bylo změnit jejich srdce. And we read in the verse 26. A my budeme číst v 26. verši. And said, if thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God. Jestliže opravdu budeš poslouchat Hospodina, tvého Boha. And do wilt that which is right in his sight. A budeš dělat to, co je správné v jeho očích. And will give ear to his commandment and keep his statutes. A budeš naslouchat jeho přikázáním a zachovávat je. So we see God wanted a relationship with them. Vidíme, že Pánu Bohu šlo o vztah s nimi. And it is always about a relationship. A vždycky je naše síla v tom, když jsme ve spojení s Bohem. It was before the falling of man. Bylo to jak před pádem člověka. And it is after his falling. A je to také i po pádu člověka. Why? Proč? And God says, "Hearken your heart and listen to me." Pán Bůh říká, snaž se mě naslouchat a poslouchej, co ti říkám. Because he knows what is the best for us. Protože on ví, co je pro nás nejlepší. So for the Israel, for the people, now start the journey. A tak pro Izraelce nyní začíná nová cesta. And we are going to see that God leads them in different places for certain reasons. A budeme vidět jejich putování po poušti, jak je Pán Bůh vede z různých důvodů na různá místa. So let's read Exodus 17 from 1 to 3. Například v 17. kapitole od 1. verše čteme, pak vytáhli z Elimu celá pospolitost Izraelců přišla na poušť Sín, která je mezi Elimem a Sinajem. 15. den 2. měsíce, poté co vyšli z egyptské země, celá pospolitost Izraelců na poušti opět reptala proti Mojžíšovi a Áronovi. Izraelci jim vyčítali, kéž bychom byli zemřeli Hospodinovou rukou v egyptské země, když jsme sedávali nad hrnci masa, když jsme jídávali chléb do sytosti. Vždyť jste nás vyvedli na tuto pouště, abyste celé shromáždění umořili hladem. So,
Again, the same trial with the water. A opět vidíme, že je to stejná zkouška, jako tehdy měli s vodou. Where shall we find water? A tehdy reptali, kde bychom našli vodu? We are here in the wilderness. Jsme tady na poušti. In the wilderness is nothing, even water. Tady nic není, ani ta voda. But here was to be learned a very important lesson. A tam měli důležitou lekci, kterou se měli naučit. Namely, you know, you remember what Jesus said? Vzpomínáte si, co řekl Ježíš? I am the water of the life. Já jsem ta voda života. So now can you think a little bit about the pleasures and the temptations of the life? Dokážete si představit nějaké ty požitky, nějaké ty pokušení, které v životě člověk má? People are in the searching for something to how would you say this? To satisfy the needs of the soul. Lidé stále touží po něčem, co by je uspokojilo. So they are searching in the wrong directions. Ale ve skutečnosti hledají u těch prázdných cisteren. But at the end they are still thirsty. A zjistí, že přes všechno bojáre a veselí, které se snažili získat, tak jsou stejně prázdní. Because they see that those things doesn't fill the needs of the heart. Protože zjišťují, že ty věci světa stejně nezaplní prázdnotu jejich srdce. Let's read verse 5 and 6. Čtěme nyní verše 5. a 6. ze 16. kapitoly. 4, 5 and 6, sorry. Uh-huh. Od 4. verše. Hospodin řekl Mojžíšovi, já vám sešlu chléb jako déšť z nebe. A ti lid vychází a sbírá, co denně spotřebují. Tak je podrobím zkoušce. Budou-li se řídit mým zákonem, či nikoliv. Když budou připravovat, co přinesou, ať je toho šestého dne dvakrát tolik, než co nazbírají každodenně. Mojžíš a Áron řekli všem Izraelcům, večer poznáte, že vás z egyptské země vyvedl Hospodin. A ráno, ještě sedmý, a ráno spatříte Hospodinovu slávu, ačkoliv slyšel vaše reptání proti sobě. Co jsme my, že reptáte proti nám? So we see that God opens a way. A vidíme, že Pán Bůh najednou otevírá cestu. So we see that from the rock there is water. Vidíme, že ze skály jim vyvedl vodu. So we see as a people the best lesson we learn is those who are involved the practical element. A tak ty nejlepší lekce v našem životě, to jsou ty praktické lekce. So you see, when you hit the rock, the people see someone hitting the rock. Když udeříte do skály, někdo vidí, aha, někdo tam udeřil do skály. And from that rock, there is water. A z ní vytryskla voda. This is a miracle, isn't it? To je zázrak, že? But that was the plan. And the people would see that every time when they come to God, God fulfilled not just the spiritual needs. A to byl Boží plán. A lidé měli pochopit, že pokaždé, když přijdou k Hospodinu, tak on naplní nejenom jejich duchovní potřeby. But he fulfills also the physical needs. Ale také Bůh naplňuje i naše duchovní potřeby. So, let's read now Exodus chapter 19, 4, 5 and 6. A také budeme číst z 19. kapitole, verše 4. až 6. Vy sami jste viděli, co jsem učinil Egyptu. Nesl jsem vás na orlých křídech a přivedl vás k sobě. Nyní tedy, budete-li mě skutečně poslouchat a dodržovat mou smlouvu, budete mi zvláštním vlastnictvím jako žádný jiný lid. Třeba, že má je celá země. Budete mi královstvím kněží, pro národem svatým. To jsou slova, která promluvíš k synům Izraeli. So again, this is a great correlation between God's commandments and their transformation. Tak i tady znovu vidíme tu spojitost mezi Božími přikázáními, věrností jeho, jemu,
a mezi Božím požehnáním. In verse 5 says, if you will obey my voice and keep my covenant. A v pátém verši tam čteme, pokud budeš poslouchat můj hlas, pokud budeš zachovávat mou smlouvu. So if we go from place to place with God. A pokud my jdeme z místa na místo s Bohem. And obey and search with all our heart to see what is God's purpose, what are the God's laws. Posloucháme ho, hledáme jeho vůli, studujeme jeho zákony. In the same verse is the promise and the blessing. Tak v tom stejném verši nám Bůh zaslibuje své požehnání, své uzdravení. And in English it sounds very nice. Then you shall be a peculiar treasure unto me above all people. A je tam krásné zaslíbení. Ty mi budeš vzácným klenotem nad všechny ostatní lidi. Can you imagine what does that mean? Dovedete si představit, co to znamená? A peculiar treasure above all people. Zvláštní klenot, poklad nad všechny ostatní lidi. This is impressive. This is very nice. To je něco moc krásného. But this is the promise of God, and every promise of God is true. Ale je to zaslíbení Boží a každé Boží zaslíbení je pravdivé. But every blessing comes with a condition. Ale už jste si asi všimli, že každé Boží požehnání přichází s určitou podmínkou. Son, if you give my heart. Synu, když mi dáš své srdce. If you surrender completely unto me. Když se mi celé odevzdáš. You will find pleasure in my ways. Tak nalezneš radost, potěšení v mých cestách. And you will be very, very blessed. A budeš velmi, velmi požehnaný. Says in the verse 6, you shall be unto me a kingdom of priests. Tak v šestém verši čteme, že vy mi budete královstvím kněží. And a holy nation. Svatým národem. So what a powerful statement. Jak mocná stať. But let's see how is the way or what are these commandments and what was the plan of God for his people. Podívejme se nyní, jaký byl Boží plán pro jeho lidi. So we are going to read in Exodus chapter 20. Budeme číst z 20. kapitoly 2. Mojžíšovi. And we're going to see that in this chapter we will find the best plan for the man. A v této kapitole se nachází ten nejlepší plán pro člověka. So let's read from verse 1 to 17. Budeme číst desatero Božích přikázání. Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh. Já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Nezobrazíš si Boha s podobením ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi, nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanět, ani tomu sloužit. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, Bůh žárlivě milující. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kteří mě nenávidí. Ale prokazují milosrdenství tisícům pokolení těch, kteří mě milují a má přikázání zachovávají. Nezneužiješ jména Hospodina svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jména zneužíval. Pamatuj na den sobotní, že ti má být svatý. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale 7. den je den odpočinutí Hospodina, tvého Boha. Nebudeš dělat žádnou práci ani ty, ani tvůj syn, ani tvá dcera, ani tvůj otrok a tvá otrokyně, ani tvé dobytče, ani tvůj host, který žije v tvých branách. V 6 dnech učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich. A 7. dne odpočinul. Proto požehnal Hospodin den sobotní a oddělil jej jako svatý. Cti otce svého i matku svou, abys dlouho živ byl na zemi, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh. Nezabiješ, nesesmírníš, nepokradeš, nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví.
Nebudeš dychtit po domě svého blížního, nebudeš dychtit po jeho ženě, ani po otroku, ani otrokyni, ani po jeho býku, ani po jeho oslu, vůbec po ničem, co patří tvému blížnímu. Všechen lid pozoroval hřmění a blízkání zvuk polnice a kouřící se horu. Lid to pozoroval, chvěl se, zůstal stát opodál. I know, maybe it's long to read. Doufám, že vás moc neunavila, že tato pasáž je trošku delší. But it's worth making this effort. Ale stojí za to desatero si opakovat. Because here we found one of the greatest treasures from all the world. Protože to je největší, jedna z těch největších klenotů z celé Bible. You know, God's law is his character. Víte, Boží zákon vyjadřuje Boží charakter. So one of the reason why God gave them the law. Důvod, proč Bůh dal lidstvu svůj zákon? It was because he wanted to reveal his character. Bylo protože toužil zjevit svůj charakter. And to teach them how to live according to the heavenly principles. A učit nás, abychom věděli, jak žít podle kultury a principů nebe. So every single principle comes out of love. Každý z jeho zákonů vychází z lásky. Because God is love. Protože Bůh je láska. That's why we will not have other gods. A proto my nechceme mít jiné bohy, než je náš stvořitel. We will not kill. My nebudeme zabíjet. We will not commit adultery. A nebo mít smilstvo. So, because God is in this way. Protože Bůh je takový. So, and this is the engagement and the plan. God wants to rewrite his law in our hearts. A tím, ten Boží plán je v tom, že Bůh si přeje tento svůj zákon vepsat do našeho srdce. And we're going to see that this was possible just because it was needed to send his own son. A my budeme vidět, že tato cesta připravovala srdce lidí, aby člověk vůbec mohl přijmout jeho syna, kterého Bůh chtěl poslat. We're going to see that through his sacrifice and through what he has done. Budeme vidět, že skrze jeho oběť, skrze to, co Bůh pro nás udělal. We have again the connection with the heaven. Můžeme opět znovu získat spojení s nebesy. With the Father, Jesus says, I am the way, the truth, and the, I am the truth, the way, and the life. Ježíš říká, já jsem ta cesta, pravda i život. And there is no other way to the Father than through me. A není žádná jiná cesta k Otci, než skrze mne. Because I am the door. Protože já jsem ty dveře. Whoever enter will find this pasture, queen will find pasture. A kdo jimi vejde, ten nalezne zelenou pastvu. So we're going to see that through his son and through his life. Budeme tedy vidět, že skrze jeho syna, skrze jeho život. We have this great privilege. Máme tuto velikánskou příležitost. To walk in this light. Chodit v jeho světle. Because the principles of God. Protože zákony Boží. Are the light and a great, great privilege that were given to us to our blessings. Jsou velkým světlem. Jsou pro nás velkou příležitostí. Pro naše vlastní požehnání. Who of us doesn't want a better life? Kdo z vás by nechtěl mít lepší život? Who doesn't want to have a better heart? Kdo z vás by nechtěl mít lepší srdce? Who doesn't long to love his brothers and love the other people? Kdo by nechtěl mít více rád lidi kolem? We see, you see, I think every one of us has this desire. Já myslím, že každý z nás má tuto. And this is possible. A právě skrze Boží zákon vepsaný do našeho srdce je toto možné. This is the great news. A to je ta dobrá zpráva. This is the gospel. To je evangelium. That we can have this privilege again. Že můžeme znovu mít
tuto přednost. So, I encourage every one of us. A tak chci pozbudit každého z nás. Let's read this word. Čtěme Boží slovo. Let's search his word with all our heart. Zkoumejme v něm celým svým srdcem. Let's understand his law. Snažme se porozumět jeho zákon. Like every single particularity. Každému detailu v něm. Because there is life. Protože v tom je život. And that is good for our souls. A to je to nejlepší pro naši duši. May God help us to have to love this word. Když nám Bůh pomůže zamilovat si jeho slovo. And that the promise which is in Exodus chapter 15:6. Kéž to zaslíbení, které jsme četli v Exodu v 15. kapitole a tam verš 6. You can read it. Znovu vám ho přečtu. Tvá pravice, Hospodine, je velkolepá v síle. Tvá pravice, Hospodine, zdrtí nepřátele. This will happen. Kéž se to naplní v našich životech. If we surrender completely to God. Když se mu odevzdáme celé. May God help us. Kéž nám Pán pomůže. Amen. Amen. Let's have a word of prayer. Zakončíme modlitbou. Heavenly Father. Nebeský Otče. We want to thank you for this wonderful, great news. Děkujeme ti za tuto úžasnou, dobrou zprávu. That you gave your only son. Že jsi dal svého jediného syna. For us that we may have everlasting life. Pro nás, abychom mohli mít věčný život. We thank you because you gave us this law. Děkujeme ti, protože ty nám dáváš tento zákon. Because in this law we see your character. Protože v tomto zákoně vidíme tvůj charakter. We thank you for these wonderful promises. Děkujeme ti za tyto úžasná zaslíbení. We ask for your blessing. Prosíme tě, Pane, o tvá požehnání. We ask for your following, for your guidance. Prosíme tě o to, abychom tě mohli následovat, aby si nás vedl. Lord, we want to surrender completely. Pane, chceme se ti odevzdat celé. Give us love for you. Daruj nám lásku, abychom celým srdcem, myslí, silou milovali tebe. Open our heart that we can be a blessing for other people. Otevři, Pane, naše srdce, abychom i my mohli být požehnáním pro ostatní lidi. Your name be hallowed and glorified. A kéž tvé jméno, Pane, vyvýšeno a oslavováno. We prayed in the almighty name of Jesus. Modlíme se v tom mocném jménu Ježíše. Amen. Amen.